taky se doma nudíte, tak si uděláme nějakou blbinu. Naučíme se pár triků. Na první kouzlo budeme potřebovat papír, vodu, párátka. Třeba si vezmeme 3 párátka. Všechny 3 zlomíme na půl. Nesmíte to roztrhnout. Poskládáme z toho pěknou hvězdičku. Teď se kousek vezmete obloučku a namočíte ho ve vodě. Teď kapnete vodu do prostřed hvězdičky. Teď posledujte. Ono se to hýbe. Teď ukážeme něco jiného. Máme tady 2 šálky, 1 guličku a mističku. Jeden šátek si zastrčíme do té skleničky. Šátek máme v misce. Druhým šátkem to zakryju. Teď si tam dám gumičku. Zvednu to a... To bylo kouzlo, že jo? A sklenička je prázdná. Teď si ukážeme, co tady máme druhý díl nachystaný. Mám tady minci, skleničku a mám kouzelnou růru. Kouzelnou růru dáme na skleničku, vezmeme růru ze skleničku a dáme na minci. Čáry, máry, podkoč, čáry, ať tam není mince. Fuk! Tram, tada! Kouzlo, co? Ty minci přesčárujeme zpátky. Čáry máry pod kočáry a dvě mince zpátky. Fuk. Ta-da! To bylo kouzlo, že? To vyrobila. Chcete vidět, jak to funguje? Jednoduchý, co? Na další kouzlo budete potřebovat obyčejný kelímek. Čáry, máry, podkočáry, ať kelímek lítá. Tereska se bojí. Nejlepší kouzlo nakonec. Tak čau.